Skálevnicí Motors, další historický vůz. Školuje 130, Martin Ger a Radek Sladkovský. Nesmím vám říkat Pražáci, říkali. Martin, jeď opatrně. A toho blba vedle sebe neposlouchej, protože víš co, on má v hlavě polívku, ty vole. On si vydal mozek na startu, kluci opatrně, máte krásnou škodovku a víš, že umíš trojitýho spíknutýho Rindberga, takže opatrnko. Dobrý, děkujeme. Kluci, hodně štěstí, čau. Ahoj.